Ivan Olbracht, Nikola Šuhaj Loupežník. Koliba nad Holatínem. Když pisatel tohoto vypravování shledával v domovině Nikoli Šuhaje příběhy o tomto muži nezranitelném, který bohatým bral a chudým dával, a který nikdy kromě v sebeobraně nebo ze spravedlivé msty nikoho nezabil, Neměl po svědectvích tolika lidí vážných a hodných víry věru příčiny nevěřiti, že Šuhajovu nezranitelnost působila zelená ratolístka, kterou mávaje, odháněl četnické kulky jako hospodář v červencovém dni rojící se včely. Neboť v tomto kraji lesů, zvrásněném horami jako kus papíru, který se chystáme hoditi do kamen, žijí posud děje, jakým se bláhově usmíváme jen proto, že u nás se nestávají již po staletí. V tomto kraji kopců na kopcích a roklí v roklích, kde se v tlejícím soumraku pralesů rodí prameny a umírají prastaré javory, jsou posud začarovaná místa, odkud se ještě nikdy nedostal ani jelen, ani medvěd, ani člověk pruhy raních mlh, ploužící se namáhavě po korunách smrků vzhůru do hor, jsou průvody umrlých a oblaka, proplouvající nad úžlabinami, jsou zlí psy s otevřenými tlamami, kteří se za horou snesou, aby někomu ublížili. A dole, v úzkých údolích řek, ve vesnicích, které jsou zelené kukuřičnými poly a žluté květy slunečnic, Žijí vlkodlaci, kteří ji překulivše se večer po soumraku přes kládu, se mění z mužů ve vlky a kránu opět z vlků v muže. Zde se v měsíčních nocích mladé vědmy prohánějí po koních, v které proměnili své spící muže. A čarodějnic netřeba hledati za sedmi horami a sedmi řekami ve větrných údolích. Nýbrž ty zlé možno potkat na pastvinách jak si pou do tří dobyčích stop soli, aby zbavili krávy mléka. A oni dobré lze kdykoliv navštívit i v jejich chýších a odvolati od konopných trdlic, aby zaříkali hadí uštknutí, nebo koupelí v odvaru z devíti bylin udělali z dítěte neduživého silné. Zde žije ještě Bůh. V dusném tichu pralesů žije ještě starý Bůh země, který objímá hory a údolí. Hraje si s medvědy v houštinách, laská se s kravkami uprchlými od stát a miluje troubení pastýřů, svolávajících večer dobytek. Dýchá do korun starých stromů, pije dlaní z pramenů, svítí z nočních ohňů na pastvinách, chřestivě rozchvívá listí kukuřičných kolí a kývá žlutými terči slunečnic. Prastarý Pohanský Bůh. Pán lesů a stát, který odmítá spojovati se s oním pišně honosným Bohem, bydlícím v zlatě a hedvábí, za pestrými stěnami ikonostasu, i s ním oním nevrlým starcem skrývajícím se za ošuntělými záclonkami puriochesů synagog. Ale věc se šuhajovou zelenou ratolístkou není pravda. Ne, řekl mi pastevec na polonině nad holatínem. Lidé to říkají, ale bylo to jinak. A zatím, co si nad ohněm opékal houbu holubinku nabodnutou na jívové větvičce, vypravoval mi onu osudnou událost, která určila život Nikoli je Loupežníka případ ještě hodnější aby byl vypravován za zimních večerů při plamenech bukových špalků v chýších než onen o zelené ratolísce hodnější vypravování neboť to jest jediné slovo které lze popravu užíti, ač významný div a zázrak se vnucují ale tyto výrazy jsou vzaty z názvosloví křesťanského a znamenají věc výjimečnou. A takovou, které se třeba diviti. Zde se však věci výjimečně nedějí a diviti se netřeba ničemu. Že v červenci zraje obily a v srpnu konopí, je stejně známo, jako že v kukuřici žijí hodné výly mavky a u bahnitých potoků zlé rusalky a že člověk utone, spadne-li při plavení dřívý zvoru do rozvodněné terebly. Je stejně zřejmé, jako že ze šílí vkročili na místo, kam čarodějnice vylila zbytky nečistého odvaru svých bylin. Holatínský pastevec začal vypravovat i příběh Nikoli Šuhaje v kruhu pastýřů Skotu při ohni, který vysoko plápolal k večerní obloze. Ale nedokončil, neboť se spustil déšť, klidný a vlahý, jaké bývají na počátku července dokončil na seně ve tmě koliby. Pastevci, dokouřivše své dýmky s hrotitými mosaznými víčky, ve spánku odechovali, do střechy bubnoval déšť. A za dřevěnou přepážkou, kde spal dobytek, se brzy z toho, brzy z onoho kouta ozývalo slabonké zacinknutí. Slabonké a jemné, jako když stružka přeskakuje oblázek to, jak chvílemi ve snu zvířata pohnula hlavami a jak srdce zvonku na jejich šíjích tiše zavadilo okovovou stěnu. A tento zvuk, tak podivný, dával barvu celé noci, poněvadž vzbuzoval zdání, že se tam někdo plíží z kouta do kouta, tajně poslouchá a tiše přitakává. Zde jest tedy onen Macbethovský příběh o nezranitelném Šuhajovi, o loupežníku Nikolovi Šuhajovi, který bohatým bral a chudým dával a nikdy nikoho nezabil, leč v sebeobraně nebo ze spravedlivé msty. Neboť to jsou cnosti všech zbojníků celého světa v zemích, které ještě dovedou milovat loupežníky a cítit je jako národní hrdiny. Stalo se to za války na neznámém místě blízko bitevní fronty, kde se po týdny potloukají vojáci, ulejváci. Schovávají se před polními četníky a lžou lidem od 52. pluku, že hledají 26. a 26 že hledají 85. Balašak Jarmacký. A k tomu naležel jak Šuhaj, tak také jeho kamarád. Sedmihradský Němec, strojník. Oba se tehdy skrývali v chýši jakési ruské baby. Baba byla šeredná a její chýše uplácaná z bláta a s vysokou slaměnou střechou se podobala smrži, který z čista jasná vystupuje z roviny. Nebo ještě spíše šišatému klobouku, pod kterým je schováno nečisté vejce, z něhož se jak živo nevyklube nic kloudného. Měla dvě dcery, hloupé, vlasaté a s nohama pokousanýma odblech. Ale bylo to na samotě a poněvadž se vojáci úvahami o krásnu zabývají málo a mnoho tím, jak se mezi dvěma výbuchy granátů co nejlépe pobaviti, s děvčaty si začaly. Chodili s nimi pásti krávy a do Olší nadříví a v noci za nimi lezli po žebříku na přístřeše. Ty, Rusíne, řekla jednou při večeři baba Nikolovi, ty budeš slavným mužem své země. Budou se tě báti vojska a generálové. A nabírala přitom ze společné mísy kolečka kvašených okurek s cibulí. A říkala to tak, jako by mluvila o zákolníku nebo o dožcích na střechu. Chci, aby si vzal mou dceru Vasju, abys oslepla, myslel si Šuhaj. Ví tedy všechno, to je mrzuté. A řekl, co by ne? A pak chytaje se poslední naděje. A co, když mě zítra zastřelí? Baba nic. A ty, Němče? Povídala, když polkla sousto se staneš nejbohatší mužem své země. Chci, aby si vzal mou dceru Jevku. No, řekl Němec, jen vyváznuli z toho živ. A také na něm bylo vidět, že mu jsou takové řeči milé jako osina v oku. Rozumí se, že vojáky ani nenapadlo s dcerami se ženiti, Nikola měl již tehdy rád Eržiku a také Němec měl doma děvče. Chtěli se jen ulejvat, míti se dobře a baba jim podstrojovala. Bylo jim najednou u večeře hrozně protivno. Jevka chroupala svými ústy okurky z cibulí a Vasia se držadlem dřevěné lžíce drbala v zátilku. Honíc tam pod vrkočem nějakou veš. Ale obelhalili jste mě třikrát, sedmkrát běda vám, řekla baba. A to prokletí bylo tím ošklivější, že bylo proneseno jako byl ho stejně. A že se při něm babiny oči dívaly přes vojáky na povalovou stěnu. Co by, brokl Němec, ale jen tak, že se slušelo, aby něco podobného řekl. Ale našuha je to ticho a podvečerní soumrak podivně sáhly. by daleko odtud nad jeho domovinou někdo vyřízl kus ovzduší a přenesl jej sem, nad chýši, s vysokou slaměnou střechou. A tam doma zůstal kruh prázdného prostoru. V začarované místo v pralese, kudy budou marně blouditi medvěd, jelen i člověk. Pocítil zřejmě vůni tlení a pryskyřice, jak jsem zároveň s tichem a soumrakem vnikala malými okénky. Dejte mi své plecháčky, řekla baba. S vojenskými miskami odešla a vrátila se s nějakým lektvarem v nich. Vypejte to! Nebylo to ani hořké, ani sladké, ani dobré, ani nedobré. Teď se vás netkne žádná kulka, ani z pušky, ani z pistole, ani z kulometu, ani z děla. Vypadalo to jako obřad. Nikolu slabě zasvědilo v zádech. Toho večera šli brzy spát, a té noci k holkám na přístřešek nelezli ale před spaním na seně ve stodulce mnoho hovořili. Jaký nesmysl, Němec se zlobil. Co pak si opravdu myslí, že je na téhle pitomosti nachytá? To ať si vypravuje hloupým babám, jako je ona, a ne starým vojákům. Má na sebe jen pořádnou zlost, že se dal tou nenadálostí překvapit, že bábě neřekl své mínění a že vůbec byl to svinstvo. A třeba říci, že se zlobil doopravdy. Přesto nebo snad právě proto, že ho někde uvnitř obtěžoval hlas, snažící se mu našeptávati, že by to bylo přece jen dobré, kdyby to byla pravda. Utečme, pravil Šuhaj. No dobře, za pár dní mohou vymáznout. Potřebují oni bábu. Těch několik dní se však protáhlo. Tady byl mír a pokoj, jako by žili sto mil a sto let od války. Celou dobu sem nikdo nepřišel a do štěkotu ruských kilometrů a do blízkanic ruských škarpelů se jim nechtělo. Krásné bezpečí ze všeho nejvzácnější jim stálo i za špatné svědomí. Zase chodili s dcerami pás krávy a do olšin naklestí. Až jednou, časně z rána, byli oba na dvorku. Nikola ořezával a štěpil smrkovou sněď babě na hrabici. Němec seděl na zemi, opíral se oproutěný plot a hrál na foukací harmoniku. Z chýše vyšla baba. Přistavila si k stodulce žebříček a lezla pro co si do podstřešku. V tom zadul vítr, babě rovnou pod cukně a celou ji obnažil. A ukázalo se něco velmi podivného. Babin kostřec byl prodloužen a porostlý srsti jako kozí ocas. Němec, hloupý Němec, který zná jen svoje stroje a svoje čísličky, nic neví a ničemu nevěří, sedal do nehorázného smíchu. Ale Šuhaj se zarazil. Neboť Nikola Šuhaj byl z Podkarpacka. A tam žije ještě Bůh. A Nikola byl z kraje Olexi Dovbuše, slavného zbojníka Olexi Dovbuše, který sedm let se sedmisty chlapci bojoval po krajeně. Bohatým bral a chudým dával. A jenž nemohl být i zraněn leč stříbrnou koulí, nad kterou skrytou v zrní jarní pšenice bylo odslouženo dvanáct mší. Nikola Šuhaj věděl hned, že před ním na žebříku stojí baba Jaga. Bosorkáňa. Povitrula čarodějnice. Ublíží nám, zabijme ji, šeptal. Eh, k čemu? Máchl rukou Němec. Ale vojákům na nějakém babském životě nezáleží. Nazabíjeli se sami již dosti a zabitých kamarádů viděli také až přes příliš. Proč neudělat kamarádovi něco kvůli? Obzvláště má lisní člověk ještě nevyřízený účet za to, že beztrestně útočila na jejich lidský rozum. Když šla příštího jitra baba do stodulky, utloukly je klacky a utekli. Potolovali se ještě nějakou dobu krajem a pak se vrátili k svému pluku. K 85. Balašak Zase stříleli, zase odnášeli raněné na obvaziště a mrtvé do šachet. Zase čichali přiboudlou vůni zákopů a zase se jim hladem svírali žaludky. A zase, jako všichni pořádní vojáci, toužili po nějaké čisté ráně, která by jim mnoho neublížila a pomohla jim Neli domů tedy alespoň na několik měsíců za frontu. Že byla kdy nějaká baba a nějaká jevka a vasya na to už dávno nemyslili. A stalo se, že šli náhodou právě oni dva patrolou starým dubovým lesem. Bylo to 3x24 hodin po horkém dni plné 4 hodiny řvala děla. Vše bylo jedinou bílou trnou kouře a zvířecího písku, v níž blízkali ohně. Tři útoky ruské pěchoty a jeden protiútok. Masa bylo na vozy a když bylo po všem, nebylo ani síly vydechnouti si, že z toho člověk vyvázl se zdravými hnáty. Teď po třech dnech ticha nasvědčoval neklid tam naproti a přípravy ve vlastních zákopech, že začne tanec na novo. Schovatí se? Kam? Utéci? Ze zákopu to již nejde. A do zajetí? Ani za boha. Ty, šuhaji, řekl Němec, jak kráčeli mezi řídkými kmeny. Natáhl levou ruku, odvrátil ji dlaní vzhůru a pak zase překlopil zpět. Už toho mám tady pokrk, nestřelil bys mě, s takovou věcí je potřebí obrátit se na kamaráda. Sám si to člověk dělá těžce. Leda skrz bochniček chleba, který zachytí zrnka prachu, jež by jinak spalila okraj rány a přivedla ho předválečný soud. Ty chceš? Chci! Šuhaj mlčky přikývl. Němec položil hřbet ruky na dubový kmen a jeho bílá dláně vypadala jako papírový terčík, do kterého se ve škole učí střílet vojáci. Šuhaj několik kroků podstoupil, namířil, třeskl výstřel. Bá! zařvala vyděšená dobrava. Kameny si rychle házely řežavou ráno, až ji vyhodili do roviny, kde doznívala. Vojáci na sebe hleděli trochu vyjeveně. Co se stalo? Rána šla mimo. Co děláš? Zlobil se a divil se Němec. Ale Šuhaj neodpověděl, neboť v té chvíli se na zemi sneslo něco ohromného. Něco, co nemělo jména, protože to bylo z jiného světa. Vše kolem stichlo jako pod dotekem smrti a věci ztratily barvy. Nikolu Šuha jejala velká hrůza. Ještě jednou, pojď blíže. Co se mu to zjevilo? Smrt? Osud? Bůh? Co blázníš, střílej! Ten hlas vycházel jako z podzemě, jako ze vzdálených zákopů. A kamarádova dlaň byla jako papírový terčík. Úžasně bílá, tak bílá, že o tak strašlivé bělosti nebylo nikdy nikde slýcháno. Šuhaj jako ve snách přilícil. Byl dobrý střelec. Jací bývají u brigády jeden nebo nejvýše dva. Major mu jednou házel do vzduchu koruny a on je odstřeloval. Stiskl spoušť. Slyšel, jak ve velkých dálkách doznívá rána. To se někde nad kolčavou nad krásnou v jeho domovině ohlašovala bouška. Co děláš, hovado? Soptil kamarád, prohlížeje si čistou dlaň. Neumíš střílet? Když to bude pitomče nápadné, že o slyší tolik rán. Šuhaj neodpověděl. Přehodil přes rameno řemen, pušky a šel. Němec za ním mruče nadávky. Pak se Šuhaj náhle obrátil. Byl bledý, ale oči mu zářily a jeho hlas zněl velitelsky. Teď ty! Já tebe? řekl Němec. No pro mne. Ale nechoď daleko. Kam tě mám zít? Dost, stůj, do prsou. Blázné. Ne do prsou. Myš na hlavu osle! Toť se ví, že kamaráda nestřílíme ani do prsou, ani do hlavy, ale voják mířil do ramene. Mířil přesně a na dvanáct kroků. A na takovou vzdálenost není možná chybiti. Duby opět zakřičeli výstřelem. Šuhaj stal klidně u mohutného pně a hleděl někam přes kamaráda, jako by se ho to vše ani netýkalo a jako by myslel na docela něco jiného. Co je to? říkal zaraženě Němec a také on poněkud pobledl. Obracel v rukou zbraň a prohlížel si mužku. Pojď, půjdeme, pravil Šuhaj. Kráčeli dále doubravou, jejíž staré pně byly daleko od sebe a mezi nimi mnoho světlosti, zelené ze zdola a modré z hůry. A právě to bylo to divné. Byl to jiný les než před chvílí. Slunce se již chýlilo k západu, ale on se rozářil. Vrázky kůry byly jasnější, zeleně listů svěží a kroky se bořily do jako nikdy předtím. A zazněla-li pod nohou dubová větvička. Zvuk, kterého se před chvílí ještě báli, zazvonila jasně a vesele. Nepřítel byl daleko. Ale byl vůbec nějaký nepřítel? A byla nějaká válka? Šli vedle sebe dlouhé čtvrt hodiny mlčky. Až k večeru, již na rovině, když docházeli k zákopům, řekl Němec. Co pak ty tomu nesmyslu věříš? Jeho hlas chtěl znítit drsně, ale byl maličko zadrhnutý. Šuhaj nehnul ani brvou. A potom šli zase dlouhé týdny ohavným životem v zákopech a v táborech. A zatímco si ostatní vojáci dívajíce se po letících granátech myslívali, padneli granát tam do onoho velkého pole za tou planou hrušní, vyváznu z války živ, neboť dále si mysliti netroufali. Žili oni dva s podivnou příhodou v srdcích, o nich nikdy nepromluvili. Šuhaj proto, poněvadž mluvit ti nebylo třeba. A Němec se bál, že by musel o sobě i kamarádovi lháti. Pak se rozešli a již se v životě nikdy neuviděli. Němce odkomandovali k telefonu. Setnina byla vystřídána, šla dozadu, pak zase do jiných pozic. A jak už to ve válce bylo a jak se sobě lidé ztráceli. Ale Šuhajova žena Eržika jeho starý otec Petro a jeho tchán Ivan Drač, kteří zakusili mnoho pro následování, i všichni jeho přátelé, dokud se ještě po jedenácti letech nebojí přiznati k stykům s Nikolou, vám potvrdí, že na Němce často vzpomínal a mnohokrát projevil přání ještě jednou v životě se s ním sejíti. Asi takto vyprávěl v kolibě nad holatínem pastevec. Dojista vypravoval to, zna jejíž výsledek Šuhajova života, ale ta povídka není o nic méně poučná než příběhy o Achilovi, Siegfriedovi, Macbethovi a Oleksovi Dovbušovi, či jak se jmenovali všichni ti, kdož byli osudem ošizeni. Neboť, Nehodláme-li již i o pojmu tak odtažitém, jako je nesmrtelnost, po nezranitelnosti toužíme všichni. Ale čert si vždy najde nějakou štěrbinu, kudy vnikne i k člověku ohrazenému proroctvím a vírou. A rozkotá a rozmetá je tak, že z nich nezůstane kámen na kameni.